Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa. Tentokrát to bude zase 5minutovka s Lelkem. Dnes je 19.6., je to středa a tuhle 5minutovku posloucháte nejspíše někdy po 15. hodině, po 3. hodině odpolední, kdy vlastně každá tahle 5minutovka každý týden vychází. Už to takhle dělám 6 týdnů po sobě a zatím je to tak nějak celkem vychází. A v 5 minutách si zase tak nějak řekneme, co se stalo, co se bude dít a co nám další týden třeba přinese. No, takže od pátku asi všichni víte, že natáčím Last of Us. Ostatní série se tak nějak zpomalily, ale samozřejmě všechny budou potom pokračovat v průběhu už toho Last of Us a podobně. Dneska bude teda jenom 5minutovka, zítra bude Last of Us, 4. díl. A pozítří, to znamená v pátek, bude NHLko, opravdu za normálního holka z Pittsburghu. A v sobotu, v neděli, v sobotu bude zase Last of Us, bude to vždycky jako obden, doufejme ten Last of Us. A v neděli by měl být Uncharted nebo Beyond Goldmana. To ještě nevím, můžete mě to rozhodnout ani nějak tak zhruba vy v komentáři pod tímhle videem, protože vím, že tady to nesleduje tolik lidí. A právě ti, co to sledují, tak si myslím, že mají takovou to privilegium zvolit vlastně, co bude teda v tom dalším díle. Další věc, o které jsem se chtěl bavit, je teda GameStation.cz, to jsou mý noví partneři, ale neznamená to, že bych ukončil spolupráci s Key4U. S Key4U dále spolupracuju, ale pokud jste si někdo z vás všiml, což předpokládám, že asi jo, tak Key4U neprodává hry na konzole. Prodává jakože Microsoft body a podobně, ale neprodává přímo hry a já jsem právě chtěl třeba ten Last of Us a to mě oni nemohli nabídnout. Tak jsem se začal koukat po nějakém jiném obchodě a GameStation mě přišel asi jako nejlepší, protože i z Brna a už jsem tam vlastně v ten pátek hnedka byl, byli super, v pohodě, takže si myslím, že se můžete těšit i na nějakou další hru právě díky tomuto obchodu. Další věc, co je teda, rozpis je teďka teda tak nějak stanovený, ale jak říkám, je to hlavně kvůli tomu Last of Us tak nějak celý posunutý, ale celkem mě štve ten přístup některých z vás, kdy mě vlastně říkáte, aby se šli koukat některý z mých odběratelů třeba na Maziho, nebo na Zdochlího, i když tam je to zatím nikdo nepsal, že prostě jsou dál. Mně to přijde úplně zbytečný psát, protože většina z nich, co to napíšou, stejně jak se na mě vůbec nekoukají, ani mě nemají v odběrech a podobně. A celkem mě to ne, že mě to uráželo, mě je to celkem jedno, protože já to dělám pro ty z vás, co se na ně prostě koukají a ne pro ty, co mě odebírají pasivně. Takže mě to tolik nevadí, ale říkám si, jestli by se nad sebou nemohli ty lidi zamyslet. Vím, že to teďka nebudou vůbec poslouchat, takže bych se o tom vůbec nemusel zmiňovat, ale říkám to tak nějak jako prostě. Prostě jsem se tak chtěl nějak jakože s váma potom promluvit, nevím, jestli třeba budete reagovat v komentářích na to nějak a podobně, ale nějak to snad se přežije. Jinak další věc, Reload, klub Reload, o kterým už jste asi dlouho neslyšeli, ve spojitosti přímo s tou budovou, ne se streamem, streamuji tak nějak pravidelně, možná budu streamovat zítra, to bych natočil zase speciální video, možná ještě zítra, takovou zase informačku o tom, že budu streamovat, ještě uvidím, se bude už otevírat brzy se bude otevírat, možná tak do měsíce, to se ještě neví, teďka na konci, no vlastně ne, do měsíce ještě asi ne, no uvidíme, každopádně na konci právě teďka června se bude konat takový venčí jakože test hlučnosti, tak to bude celkem sranda, možná půjdu do Prahy díky tomu, ale asi ne, protože přece jenom cesta tam, cesta zpátky, trvá to a hlavně to stojí nějaký ty peníze a já si teda můžu dovolit takhle utrácet jenom za cesty do Prahy a zpátky, takže uvidíme, jestli tam vůbec pojedu. Ale to bylo teda jenom k Reloadu. Jinak další věci, streamy teda pořádám, hodně lidí mi psalo, jestli bude nějaký další stream, tak říkám, budete o tom vědět dopředu a podobně, nevím jestli 24 hodin třeba dopředu, ale určitě nějakou dobu dopředu. A ještě jednu věc jsem teďka chtěl říct, hodně lidí mi psalo, kdy budou další videa třeba právě z jejich oblíbených Let's Play sérií. Všechno se to vždycky dozvíte v těch 5minutovkách, kdy prostě se tady tak nějak rozebereme, co bude následovat ten další týden. Skončili jsme teďka u té neděle, že bude buď ten NHL nebo Uncharted. V pondělí bude zase Last of Us, v úterý bude to, co se nevybere v neděli, takže buď Uncharted nebo to NHLko. Ve středu je 5minutovka normálně. Což jsem teďka neřekl teda úterý, myslím, a to je jedno. No prostě to tam tak nějak zhruba vychází, aby to tak nějak šlo na ten celý týden jednou za den nějaký to video, protože si myslím, že to tak akorát je optimální, možná bych mohl a jednou za dva dny ty videa, ale už kvůli tomu Last of Us to teďka dělám teda každý den, což předpokládám, že vám teda nevadí. No, tak to bylo tak všechno, já doufám, že jste si dnešní 5minutovku užili, byla taková pomalejší, nepřipravenější, je to kvůli tomu, že jsem si nic nepřipravil a natáčím to vlastně ve 14.12, takže těsně předtím, než to samostatně vydám. Tak se mějte, čau!